Poslanecká sněmovna se rozhodla nevydat poslance SPD Miloslava Roznera za jeho výroky o bývalém koncentračním táboře v Letech u Písku. My tady máme předsedu výboru pro odškodnění romského holokaustu pana Čeňka Růžičku a zeptáme se ho na jeho názor na toto rozhodnutí. Pane Růžička, můžeme vás poprosit, jaký máte názor na rozhodnutí Poslanecké sněmovny nevydat poslance? No, víte co, mě to ani nějak moc nepřekvapilo, protože jsem to předpokládal. Je teda smutný, že o tom takhle Poslanecká sněmovna rozhodla, ona si pravděpodobně ty poslanci si neuvědomili, že ten výrok tohohle Roznera nepadl na půdě Poslanecké sněmovny, kde má samozřejmě jistou imunitu. On ten výrok jeho prohlásil prostě na veřejnosti. A já jsem toho názoru, že není o nic víc, než jsem já na veřejnosti. Za svý výroky zodpovědnej. Obzvlášť v takovejhle kauzách. A prostě tak trochu to nechápu. Osobně si myslím, že si poslanci hrajou s ohněm. Si neuvědomujou, že Evropa hnědne. Tohle je přeci, to přeci všichni musí vidět. A je toho plný noviny. Podívejte se v Evropě, co se děje vůči Romům. A vůči jiným menšinám, třeba vůči židovské menšině, ve Francii a tak dále, když bych to měl jmenovat. A prostě nemůžou poslanci jako se nebát vyjádřit, aby ztratili voličský hlasy. Já nevím, proč vůbec k tomuhle jednání došlo v době, kdy probíhají volby. To bylo dopředu prohraná věc, každý ten poslanec, v té poslanecké sněmovně je to veřejný, lidi se na to můžou podívat a samozřejmě poslanci se bojí ztráty voličských hlasů. A tohle je kauza, která prostě zamává s každým voličem. Vemte si, co ta strana SPD, co jako mají tady nějakých 500 000 voličů. A oni si neuvědomují, že SPD v příštích volbách jich bude mít třeba 700, 800 000. Co budou potom říkat? Jak se k tomu postavějí? To si neuvědomují, tohle nebezpečí se nebojí. My Romové se bojíme. Domníváte se tedy, že se může zvýšit násilí a xenofobní projevy vůči Romům? Určitě dali veřejnosti jasný signál. Poslanci Parlamentu České republiky. Vyslali jste veřejnosti jasný signál. Můžete si s Romama dělat, co chcete. Nejste za to vůbec zodpovědní. Vůbec prostě. Dělejte si s Romákama, co chcete. Mohli jste slyšet názor pana Čeňka Růžičky a s námi už je tady další zástupce romského národa a to je pan Štefan Olách, je to člen Rady vlády pro záležitosti romské menšiny. Tak, pane Oláhu, můžete nám říct, jaký je váš názor na rozhodnutí Poslanecké sněmovny? Dobrý den všem. Já bych chtěl říct jenom tohleto, navážu na pana Růžičku, protože má pravdu a souhlasím s tím v celý výši. My jsme s tím taky tak nějak jakoby počítali, že vlastně ho nevydají, protože imunitní a mandátní výbor to udělal předtím. Sem to došlo vlastně k Poslanecké sněmovně jenom k tomu, aby to dotvrdili a stalo se to, co jsme nechtěli. Stalo se to, že fakticky ho nevydali a tím pádem souhlasejí s výrokama takovýma fašistickýma idejema a tak dále. A my Romové se od dnešní doby budeme tady cítit ne jako doma, ale jako na útěku. A pamatujte si, že Roma, jako my cigáni, když se budeme bát, tak začneme utíkat. A budeme utíkat z České republiky do světa a Evropská unie si tohleto nenechá na České republice prostě jen tak a bude chtít vysvětlení. A my to vysvětlení dáme. My se tady necítíme dobře, necítíme se tady bezpečně. Česká republika není pro nás Romy, i když jsme tady doma. To je vše, děkuju. Poslouchejte, kdyby ti poslanci nebyli informovaní, my jsme jim zaslali dopis vězňů koncentračních táborů, toho koncentračního tábora Lety, s podporou občanských členů Rady vlády pro záležitosti romské menšiny.
A my jsme jim zaslali vyjádření, kde jasně popisujeme, v čem je problém. Takže poslanci informovaní byli a dostatečně i v tom mandátovém a imunitním výboru. Tak jako když už ani takovýhle argumenty týkající se bezprostředně českého národa, ta historie je známá, a potom vybudování toho prasečáku přímo na místě toho koncentráku, tak když ani takovejhle argument je nedokáže přesvědčit, tak co už potom máme jak je máme přesvědčovat? Tak mohli jste si vyslechnout názor dvou romských osobností a aktivistů, kteří bojí o uznání romského holokaustu. Vy určitě sledujte náš server Romea.cz, kde se dozvíte více informací o této kauze.